To je mazec. Mazec. Mají se zelená. Je to fakt zelený. To, co je žlutý, taky zelený. Je to zelený. No, krabičku. Vůbec není zaznamenaný, co tady děláme. Cože to tady děláme? Já nevím. Ona neví. Co to tady děláme? Ona neví. Ona to neví. Neví. Ty krávo. Co se budu stít? Ty vole, ale tam ten byl hustý. Twist.